kopec, jo. A teda jdeme nahoru a je to příšerný kopec, koukněte se, jo, jako za mnou je příšerně široký a velký dlouhý kopec. Široký, velký, dlouhý. A tady máme takhle a tamhle vzadu ještě máme třídu. Lucko, chceš nám něco říct? Ne, děkuju, radši nic říkat nebudu, protože by to bylo vulgární vyjadřování. Au! Tak to mě teda pěkně setřela. Ach jo. Ještě hodinu a 56 minut a jsme tam. Hurá! Cože? Já jsem tak potěšená! 65 minut? Normální, já bych vás to říkala. Doufám, že to netočíš. Točíš to? Jo. No, ty vole, nejradši bych teď byla, ty vole. Ne, ty žáby se mají blbě. A jako teďka jsme přišli k naší chatě, protože naši milí... Jo, takhle tamhle máme chatu, jestli vidíte, jo, tamhle v dáli. Protože naše paní učitelky... Zapli GPS. A teď jsme zase na tom stejném místě, jako jsme jak jsme vyšli. Takže řekni nám svůj názor. Řekni nám to pořádně nahlas. Jsem nasraná a takže teď ji zabijeme. Jo, takhle se jdu zeptat ještě dál. Jaký máte názor na tento skandál? Tady, Jako, tady, jestli se ještě rozhodnou, že někam... tady, Bez komentáře. 9 Tady. kilometrů. No cement. tady, tady. Kajo, Lucko. Říkal to ale, že kolem 10 km jsme šli. Jsem nasraná. No to já taky jsem úplně nasraná, protože jsme mohli mít úplně libový fotky na tom kopcíku. A teď Už nás tam ty vole vytáhli. ano, přesně tak. Já se půjdu vykoupat do tohohle toho. Řekne, že půjde. No nepůjde znova, ať si táhne sama ta. Ať si táhne sama kráska. Hlavně, že už tam byla. Jako tak aspoň